OK, takže co se dí toho Spejtrik a zda úplně našeho konečně prvního vlogu po roce. A dneska je den středa a dneska jedeme do Zlína, protože moje sestra má promoce. Protože moje sestra už vystudovala vysokou školu, tak dneska jdeme na její takové předávání diplomu za to, že to vystudovala, také věci. Prostě tomu moc nerozumím, jo. Takže to bude asi jediný plán, co dneska máme dělat, protože tam budeme fakt strávit hodně velkou dobu a jdeme na to jako šli. Takže tak za to celá asi 3/4 hodinku vyjíždíme a měli bychom být tak za také 2 hodinky bychom měli být, takže budu natáčet postupně nějakou cestu mojí, takže uvidíme se tam zatím, čau čau. Fakt úplně vedro, ty koko. OK, borci, konečně jsme už dorazili. Právě teď je 6 hodin a už jsme dorazili. Už jsem jako docela rád, že jsme už doma, protože teď jsem se těším, až půjdu do sprchy díky tomu vedru. Najím se a tady to už můžeme rovnou zakončit, aby jsem to chtěl sestřelat ještě to celé video a dodat to na YouTube, takže doufám, že se vám tento první den líbil, budu muset dát like a odběr a uvidíme se zítra u dalšího vlogu. Mějte se, čahoj!